Takže čus lidi, dneska tu máme nové videjko a dneska si vlastně ukážeme, když je tady vlastně nový update, je tu prostě update nový. Předtím tu byly ještě takhle, ještě jeden pruh, takže tu chodili 3. Ale to jsem nestihla natočit, ale plus věřte mi, takže jdem na to, jo. Bananita dolfinita. Hej, kde je bananita dolfinita? Toustino, Hristino. OMG, toho chci. Ten stojí jenom 3 miliony. Já mám 767,23 miliony. Takže. Je to jakoby levný pro mě teda teď. Co to je? Sondu tralala, nebo co to je? Tak běž, už. OMG, to je Job Sahur, nebo co to je? Guerrero digitale. Velíro digitale. OMG, to by mohlo být dobrý. Já jsem se ani nepodívala, kolik to vydělává. Hej, a teďka, kdyby to vydělávalo, jakože fakt, že mega málo. To by bylo jakože GG, protože jako... Mám ještě 2 místa. Co bych koupila? Hej, chtěli byste někdo avokadiny, meloníny nebo něco takového, protože... Co tam jde? Bombombíny guzíny. Toho beru, já ho potřebuju na rebirth. Čumta, jo, já ho potřebuju na rebirth. Takže... Já si je prostě vždycky takhle schráním a mám v ruce baseballku. Protože kdyby náhodou mi ho chtěl někdo sebrat, tak nemá šanci, jo. OMG, ona se mi odemkla bejska. Oh no. Yeah. Co myslíš, že když má neviditelný pár, takže je GG jako. A dneska to bude videjko vlastně, sorry za zdržení, kdy si ukážeme moje brainroty teda. Asi 3 nebo 2 už jste viděli, takže jdeme na to, jo. Takže když přijde to nový bejsky, tady vám nechám, abyste se mohli podívat na můj ten. Nick, takže máme tady Gangster Futera, Tambu Sahur, Pandačíny Bananiny, Legendary, radioaktivní Trippy Tropy, Salamino Pingvino, to vůbec nevím, proč jsem brala, Cajorito Melonito za 4,4 milionů, pak tady mám Nubíny Pizzanini, ten je Bubblegum, to se ukážeme potom a pak tady máme to, jo. Tak toho beru. Cavallo Virtuoso. Takže to jste teda viděli ještě Carva Virtuoso. A teďka jdeme na... Počkej, se podívám, když jsme na Demika Bejska, jo, dobrý. A teďka to bude hlavně videa z toho, jo. Takže první tady máme Pakahrhamataha Bakalka, Trakoturulu de Palatozus, Ying Yang Guerrero Digitale, pak tady máme Bombombíny Guzíny a pak tady máme Cavallo Visto. Jo, takže jako mám těch brainrotů docela dost, jako jo. A hej, hlavně podívejte se na ty ceny, jo. Teď já měla 2 biliony a teď mám 1,16 že jo, takže 47,5 milionů, ani ne půl, čtvrt. Potom tady máme za 300 000, to je málo, za 2. Hej, co tady děláš? Ne, he! Ty hajzle jeden. To v žádném případě jako. Nedostaneš ani za 100 milionů jako. Nechápu, co si ty lidi myslí. Tohle video bude mít ještě 2 minuty, jo, takže potom si naraz otevřeme tyhle 2 lucky bloky. Nebo to dáme asi až do dalšího partu, nevím. Musím se ještě rozhodnout. Jo, jinak v úterý jdeme do školy. Hej, ono už to vydělalo 5 bilionů, kamo, to jste se podělali, ne? Kamo, už mám 6 bilionů. Kamo, co to je? To mi neříkej, hej. To mám buď to 1 000 000 nebo bilion, kámo.
Hej, kdyby to měl aspoň třeba trilion, to bych... Hej, já bych chtěla dosáhnout 1 trilionu třeba. Jo, takže doufám, že toho dosáhnu a pokud chcete další videjko zítra asi vydám další, teď si tím nejsem jistá, nevím. Tak asi bude nový videjko, musíte psát do komentářů a plus nehejděte mě, jestli se vám moje videa nelíbí, tak prostě se na ně nekoukejte a nic nepište. Pokud mě máte vy rádi, já stejně ty hejty můžu smazat. Jo. Takže jako, kdo tam bude psát hejty, tak já je stejně vymažu, jako, takže mně to jedno, já se tomu potom akorát zasměju, takže jestli někdo mě chcete vyprovokovat, tak asi budete mít smůlu. Prosím, takže já se podívám, kdo tady má něco za base. On tam má něco tohle. Tak to chci získat tohle. To Belua Beluge. Nebo co to je? Ježiš, já mám odemčenou bejsku. No. Takže jo. Hej, vážně, jsem tady jenom s jedním člověkem. Omogo. Ne, on si to zamčel. Co to je? Hej, já to nechápu vůbec. Hej, já ho chci slepnout. Hej, já ho chci slepnout. Kde je? On to má za 11 minut. Hej, takže jdeme si zahrát jinou hru než Steel Brainrot, protože Steel Brainrot mě už moc nebaví, jakoby. Teď, jelikož prostě je to moc lehký, protože mám hodně korun a jako je to mega šílený. Takže jako, hej, já nemůžu uvěřit tomu, že jsme spolu dali 2 lucky bloky. To je úplně neskutečný. Takže díky a jdeme si zahrát Scary Troll Slap Tower. To jsem jednou hrála a dohrála jsem to teda. Ne, nedohrála, sorry. Nedohrála jsem to, fujky. Fujky na mě, protože jsem špindíra, že jsem to nedohrál. Hraje nám tady i rychle a zbysile hudba. Ne jakože přímo z rychle a zbysile, ale prostě hraje nám tady zbysilá písnička. Wrong as people would. Jo, a kdybyste si to chtěli zahrát a nechtěli byste to takhle celý skákat, tak si vylezte buď to na tenhle druhý, nebo na tenhle čtvrtý, ale musíte v tom mít trošku skillču, ale já radši skáču přes ten druhý, protože sice máte víc práce, ale furt vám to ulehčí. Hej, můžu furt přestat padat dolů. Hej, jakože, really. Ach jo, my se tak nechci hrát, ale pro vás to udělám. Vidíte tam ta žížala, nebo co to je hnusný. Pokud to nemáte rádi, tak se na tohle asi nedívejte. Hej, nech mě ty prasáku. Víte, on takhle žere lidi. Hej. Hej, netrol ho. Něm. Ona ho zežere, nezežere. Kamo, týpko, jestli teďka vylezeš. Dobrý, on si mě nevšímá. Slyším něco a bojím se, že to bude on. Ten hnusák, no jasně. Hnusák hnusnej, fuj na tebe, fuj. Dobrý, on žere nějakou jinou týpku. Hej, on neví, po kom má jít. OK, tak já jdu. Tady. Oh my god, on si mě asi nevšim. Hádám, že teď si mě všim, že? No jasně. Kde je ten hnusák? Tamhle. Jsem safe? No, jako nejsem. Ale tak jakože já myslím, jakože safe, jakože o tam toho hnusáka asi jo. Hej, oni jsou tady 2, on je tady tenhle normální a červený, jo, čumte.
Víte? On je hnusák, on je hnusný, fakt jakože jo. Hej, já bych to chtěla zkusit jako nějak prospeedrunovat. Jdu na to. Nežer mě! Kámo, hej, to není možný, on je nějaký vylepšený, já to nehraju. Draw your brain rot. OK, jdeme se zahrát Draw your brain rot. Doggy. A mango? Čemu je mango, bože můj? Chus. Něco nejlehčího. Bombombíny guzíny. Patapim. Boneka Ambalabu. Jen to ne. Hej, brosky. Bereme si černou a jdeme kreslit tak. Takhle uděláme kolo. Tak. Takže tak. A teď uděláme takovýhle kolo. 2 čárky na nos a teď jdeme vybarvovat. Světle zelenou nějakou. Jakou takovou třeba. To je moc tmavá. Tak dáme úplně nejsvětlejší. Hej, proč tady všichni melou Boneka Ambalabu? Teď uděláme takovou tu tmavější, jo. A tady to takhle moc uděláme. Doufám, že se vám to zatím líbí, protože mě docela ne. Kdybyste se ptali, čím to kreslím, tak to kreslím takovou mojí tuškou jednou. Co to tady melu zase, jak mám dělat? Hej, proč tady všichni melou Boneka Ambalabu? Mě to hrozně znervózňuje. Nevím, udělám mu to takovýhle, prostě žlutý a nezajímá mě to. Hej, my na to máme jenom minutu a teďka vezmu shadow a tohle to vybarvím shadow. Jo, ano, klepe se mé ruka. Já to prostě nějak udělám a vybarvím to. A zelenou. Ne, posledních pár sekund. Asi dobrý. Round 1. Ježiši, to druhý je strašný. OMG, já vyhrála, yes! Tohle, nebo tohle je lepší. Nebo tohle, jo tohle. In the morning brush your teeth. In the morning brush your teeth. Tady ani jedno. To je hrozný. Tak já dám tohle. Nebo já jsem nedala ani jedno, tak. No to radši tohle. Jako se mi nemůžete dívat. Tohle moje.
Tři.